Pojď to, zároveň, zároveň. Hezky. Dobře. O pohár Lednicko-Valtického areálu soutěžili poslední červencovou sobotu ve Valticích. Hřiště na Bezručově ulici hostilo tradiční putovní fotbalové utkání, kterého se každoročně kromě Valtic účastní také Hlohovec, Lednice a Charvatská Nová Ves. Toto sportovní odpoledne bylo ale výjimečné, a to tím, že Valtice představili nové zázemí pro zdejší sportovce. My tady tuto akci máme spojenou se slavnostním otevřením fotbalového zázemí ve Valticích, což je investice, na kterou Valtice dlouho čekali. Doslova musím říci, že to bylo obytí a nebytí fotbalu ve Valticích, protože ty podmínky pro fotbal ve Valticích nebyly dobré. A musím říct, že i díky tomu fotbal strádal. Odcházeli mladí hráči, nepřicházeli děti, ti chodili, ten, kdo chtěl hrát fotbal, do okolních obcí a měst. No a Valtice prostě se museli rozhodnout a tady tento, dá se říci, stánek, svatostánek pro fotbal vybudovat. Samotná realizace projektu trvala jeden rok a bylo náročné ho připravit. O to se zasadil společně s vedením města také předseda fotbalového klubu Valtice Luboš Kukliš. Chtěl bych poděkovat především člověku, který se tady o tuto investici nejvíce zasloužil. Je to předseda fotbalového klubu Luboš Kukliš, který nastoupil do této funkce právě před 10 lety. No a vytkl si jako svůj cíl prostě zlepšit zázemí fotbalu ve Valticích. Byly to opravdu peripetie, protože tady tahle ta investice se rodila řadu let doslova. Vznikaly různé studie, nad kterými jsme diskutovali. Diskutovali jsme s památkáři, protože ti právě měli největší sílu tady do toho mluvit, díky tady té památkově chráněné aleji do Lednice. No ale dotáhl to do konce. Jednou jsme neuspěli jako s žádostí o dotaci, po druhé jsme byli úspěšní, no a i vůbec samotný průběh té výstavby byl velice obtížný, ale všechno jsme zvládli. Chtěl bych teda tímto panu Kuklišovi poděkovat za město i za valtické fotbalisty. Byla to slušně řečeno hrůza, co tady bylo. Velmi staré zázemí, opravdu za horizontem životnosti a bylo nám to samozřejmě ze strany rodičů a řekněme i návštěvníků dost vyčítáno, že se tady nedá dost jako slušně fungovat, takže 10 let se dá říct, že do toho šlapeme a snažíme se to tady zlepšit, no, takže doufám, že se nám to podařilo. No. Já myslím, že výsledek se celku zdařil, jsou tady věci, které musíme ještě malinko poladit, jsou tady určité věci, které musíme dodělat, ano, není to úplně na 100%, ale věřím tomu, že v brzké budoucnosti tady doladíme i ty poslední detaily, ale řekl bych z 98,5% to je tak, jak jsem si to představoval, vysnil. Hřiště se nachází v Lednicko-Valtické aleji, která je památkově chráněná. Proto musela být celá stavba zapuštěna pod terén a tím pádem náklady investice narostly. Díky dotaci z ministerstva školství ve výši 16 milionů vlastně se tady tato akce mohla zrealizovat. Město Valtice přispělo 10 miliony, no a velkou část přispěl i Jihomoravský kraj, který dofinancoval tady tyto náklady částkou 2 miliony 200 tisíc. Především se postavila tady tahleta budova, která vlastně slouží jako zázemí, šatny, sociální zařízení, určitá klubovna, skladiště a tak dále. Bude sloužit i jako tribuna pro diváky. Celé tady toto zázemí na této straně hřiště. Dále jsme zrekonstruovali veřejné osvětlení hřiště, plochy okolní a tribunu, která je naproti. Součástí sportovního odpoledne byla také výsadba stromů. V letošním roce Lednicko-Valtický areál, nebo především Valtice a 4 další obce oslavují 100 let připojení k Československu. Na základě Sanžermecké dohody Valtice nebyly připojeny v roce 1918, ale až v roce 1920. No a my jsme si tady toto výročí chtěli připomenout řadou akcí. Tou první akcí zahajovací byl koncert v zámeckých jízdárnách. A ty akce měly pokračovat, nemělo to být jenom kulturní akce, měly to být přednášky, výstavy. No a vyvrcholení mělo být na Valtickém náměstí právě v těchto dnech, no ale bohužel koronavirus nám tady toto všechno zhatil, takže z těch akcí původně plánovaných se uskutečnila pouze zlomek,
No a tady těchto 8 stromů je vlastně symbolické zakončení těch původně plánovaných oslav 100 let připojení k Československu.